Viníte z hluku v kanceláři hlasité kolegy? Omyl. Ten největší zabiják produktivity je totiž všude kolem vás. Holé stěny a holé stropy. Když v open space kanceláři někdo telefonuje nebo řeší důležitý projekt, obrovská část zvuku narazí do tvrdé stěny a odrazí se zpět jako zrcadlo. A výsledkem je neustálý šum a hluk, kvůli kterému ztrácíte koncentraci. Proto jsou moderní kanceláře po pár hodinách tak vyčerpávající. Proto v zasedacích místnostech často riskujete únik firemního tajemství. A proto pracovní prostory bez rozdělení zní jako prázdná nádražní hala. Právě proto vznikly naše stěnové panely. Designové řešení, které zachytí hluk dřív, než vám stihne zničit pracovní den. A výsledek? Méně ozvěny a mnohem příjemnější pracovní prostředí. Podle toho, jak velký randál potřebujete zkrotit, používáme 3 až 5 cm tlustou sendvičovou akustickou strukturu. A protože víme, že design firmy reprezentuje váš brand, potáhneme povrch látkou z našeho vzorníku. A nebo na něj natiskneme cokoliv podle vašich představ. Panely můžou fungovat jako samostatný designový prvek, anebo taková zeď na zdi. V běžném pracovním provozu a procesu oceníte ještě jednu důležitou věc – praktičnost. Bez stavebního nepořádku, bez omezení chodu kanceláře a bez špinavých rukou. Protože dobrá akustika není jen o tichu, je o prostoru, kde se lidé dokážou soustředit a cítit se dobře. Pokud chcete řešit akustiku bez kompromisu v designu, ozvěte se nám. Navrhneme a namontujeme řešení přesně pro vás.